Sue Ryder Charity Cup je událost benefiční, fotbalový benefiční turnaj, na kterém hrají firemní týmy a ty, které se přihlásí, zaplatí registrační poplatek a zatím se nám daří, že vždycky na organizační věci máme patrona, sponzora turnaje, takže všechno, co zaplatí firmy na registrační poplatku za své týmy, jde na podporu toho našeho hlavního poslání, to je vytváření šance pro důstojné stáří. Letos se zúčastní turnaje 25 týmů hrajících, přičemž ale máme ještě jednoho virtuálního účastníka, loňský vítěz Stefo Slaný zaplatil startovné, ale nehraje. Díky několika firmám máme výborné ceny pro vítězné týmy a se spoustou těch firm se nám podařilo opět rozšířit spolupráci i mimo ten fotbalový turnaj, což je úplně báječný. Velké díky opět patří Spartě Praha za to, že nám tady stadion půjčila a že si tady můžeme zase sejít. Jsme velmi rádi, že se koná opět další ročník Sue Ryder Charity Cupu. Když jsme začínali, tak jsme doufali, že pro domov to bude unikátní příležitost, jak nestandardním způsobem získat peníze na provoz. Jsem rád a vůbec jsem nečekal, že těch ročníků, že se podaří založit takovouhle krásnou tradici. Letos, jestli se nepletu, už máme pátý ročník. A ten vítěžek, který se podaří z toho fotbalu získat, jde ke skupině, která to má v podstatě nejtěžší a jsme rádi, že jako fotbalový klub můžeme tímto způsobem pomáhat. Pomáháme tím, co umíme. My umíme hrát fotbal a podáváme pomocnou ruku tím, že dáme fotbalové hřiště a že pomůžeme s organizací a to je to nejhezčí, když fotbal reálně pomáhá, když fotbal pomůže někomu, kdo to potřebuje a zároveň, když se přitom lidi dobře pobaví. Jsme rádi, že můžeme takhle pomáhat a jsem rád, že zástupci domova Sue Ryder jsou takhle aktivní a že se nebojí jít i netradiční cestou při tom fundraisingu a že nás před těma pěti lety oslovili a šli jsme do toho společně. Jsem tomu rád, že jsem tady opět, od prvního ročníku jsem tady jako moderátor a vlastně sám o sobě, byť moderuju často, tak vím, že za celý ten rok bych byl ochoten cokoliv, jakékoliv moderování, oželet, ale ne tohle. A je vůbec famózní, že v době totální nestability, ať už politický nebo ekonomický, tak existuje nějaká jistota a to je právě domov Sue Ryder pro lidi, kteří jsou na sklonku svého života, ale mají právě šanci, jednu z mála šancí, prožít důstojný konec života. Podporujeme charitu, takže tohle je jedinečná možnost, jak se zapojit do nějaké charitativní akce, předvíst tady nějaký sportovní výkon, ale hlavně přispět na tu charitu a někomu pomoct. Jsme se domluvali ve firmě, že by bylo dobré podpořit tu myšlenku. Jednak péče o seniory, jednak charity jako takovou, takže jsme se rozhodli, že to je jako z hlediska podpory sportu dobrá investice a proto jsme se rozhodli, že ten turnaj jednak zasponzorujeme jako charitativní myšlenku a jednak se zúčastníme jako firma. Dneska jsme sem přijeli v krásný podvečer si zahrát fotbálek. Takhle pomoc domovu Sue Ryder a doufám, že se to podaří. Společnost IVA je dlouhodobým podporovatelem domu Sue Ryder. Domov Sue Ryder považujeme za skvělou aktivitu, podporujeme ho už šestým rokem a v rámci našich společensky prospěšných aktivit a je naším dlouhodobým partnerem. No a na fotbal jsme se těšili již po čtvrté a doufám, že se nám podaří letos možná postoupit ze skupiny a možná i vyhrát. Záštitu nad turnajem opět převzala britská obchodní komora. Výtěžek celého turnaje je 720 tisíc. K tomu jsme ale dostali ještě mimořádný dar od ČSOB na pořádání této akce ve výši 200 tisíc.